Takže dneska proběhne tady v Rochově Tinci v Zámeckém parku mezinárodní turnaj trojic. Jsou to trojice mixy, to znamená, že musí být v každém týmu aspoň jeden opačného pohlaví. Zatím dorazili dva týmy z Polska a je tady reprezentant Ruské federace Dmitrij Žilin. Pánové, jsme v Rochově Tinci na zámku v Zámecké zahradě. Vidíme, že tady probíhá velký klání v petangu, ale jak ten areál celý vlastně vznikl, víme, že s zámkem jsou tak trochu problémy, hlavně finanční. No, já bych tady rád představil pana Fliberka, který byl duchovním takovým vůdcem a jeho idei se tady zrealizovaly. On za náma přišel, že v Zámeckém parku by mohly vzniknout hřiště na petánk a na disc golf a právě tyto nápady nejsou zas tak drahý na to, abychom v podstatě museli investovat miliony korun. Proto bylo nám ctí, že za náma přišel. Rádi jsme to uchopili a zrealizovali.